Takže čau, já vás vítám u dalšího videa. Dneska to bude video, co jsem dostala k Vánocům. Omlouvám se jenom, že video vychází o hodně dlouhou dobu později, ale z důvodu toho, že za prvý neměla jsem moc čas natáčet a za druhý nemohla jsem, nepřišla jsem na to, co bych vám natočila a jako teď mi napadlo, že bych taky mohla natočit, to jsem dostala k Vánocům, jako to natáčejí úplně skoro všichni. A za třetí, jednou, když jsem už měla, že je to připravené, že to jdu natočit, najednou se mi vybila baterka. Takže doufám, že se mi to nestane u tohohle a můžeme na to. Takže jako první věc vám tady ukážu repráček, který jsem dostala. Tady ten, tyrkysová, i když to není moje nejoblíbenější barva, ale tyrkysová je fakt taky hodně hezká. Takže já jsem za něj moc ráda, fakt hraje hodně dobře, já vám to vlastně můžu i ukázat. Musím ho jenom zapnout. Tady mám takhle svůj účetní mobil. A ona už se to asi spojila. Tak si pustíme třeba písničku tohle. Počkejte. To stačí. Jo, prostě ten repráček hraje fakt super. Když je takhle malej, nepodceňujte malé věci, je to fakt dobrý. Jo a je to normálně, tak to má normálně, nevím, jestli to vidíte, je to takhle i na USB, i prostě tady to má zapínání, tady to má na USB, tady minus a plus hlasitost a tady, že přesto můžete telefonovat, jo, takže to je dobrý. A potom to tady má normálně připojení, tady to je na sluchátka, tady to je na nabíjení, takže to byl repráček. Takže jako další věc, tady mám takovouhle podložku pod počítač, teda pod svůj notebook, protože prostě jsem to dostala, sice ten můj se asi dvakrát moc nepřehřívá, ale podle mě to je fakt dobrá věc, takže se vám to takhle, když to zapojíte, tak se to takhle točí. A potom to ještě svítí modře, takže to lehce najdete tu podložku a myslím si, že to je teda docela dobrá věc, že vám to teda chladí ten notebook. Jako musí to být někde na rovný ploše, jinak to bude dělat, jinak se vám to bude zadrhávat o něco, když to nebude na rovný ploše, ale jinak to je podle mě hodně dobrý. Takže jako další věc jsem dostala, není to powerbanka, jak si všichni myslíte hned na první pohled, je to hard disk, na který si můžete dávat písničky, filmy, videa, cokoliv, takže v podstatě něco jako velká fleška. A já jsem si ho jako přála už hodně dlouho, protože můj brácha ho má a já na něm mám všechny své filmy a on mi pořád říká, dej si ty filmy na svůj harddisk, a já mu říkám, já ale nemám harddisk, tak on říká, no tak já to, no takže prostě chápete to, už jsem ho asi jako potřebovala, takže jenom stačí si tam nahrát všechny své filmy, zatím je tam nemám, si je tam nahraju a bude to super, protože si to budu moc brát sebou na dovolený a prostě si to na tom notebooku, prostě to je taky moc dobrá věcička. Takže jako další věc, tady mám tady to pití, jo. To je jako, že ono to je na první pohled je to hodně velký, ale ono to je tím, že tady sem celý tady to, tak tam si dáte vodu nebo nějakou šťavu a sem nahoru si můžete dát nějakou svačinku, jo, tady máte takový dvě místečky, kam si můžete dát třeba nějaký ovoce, nebo nějaký bonbony, nějaké sladkosti a jako podle mě to je teda dost dobrý, myslím si, že na dovolený to hodně využiju a potom jako, tady je to brčkem, prostě nejlepší věc prostě. Už jsem to měla sebou, měla jsem v tom tam nějakou čokoládu, to neřešte, a tady v tomto pití a je to teda jako, je to dobrý, já si myslím, že teda jako když se tam dá ovoce, tak to bude mnohem lepší než nějaká jako by nezdravá věc a prostě tohle si pořiďte, to je fakt jako, potřebujete to, když nemáte lahev, rozhodněte se pro tohle, protože kdo by nechtěl lahev společnou se svačinou. Takže jako další věc, tady mám tohle. Nevím, jestli, no tady to poznáte asi, to jo, když už tady mám tady tohleto. Je to stojanek
na náušnice takhle tady, takhle hodně velký. Teda nevím, jestli do toho seženu všechny náušnice, protože tohle je fakt na hodně náušnic, samozřejmě teda po párech, jako je asi jako blbý, když tam máte jednu náušnici a prostě to není moc chytrý, ale zatím tam mám a prostě zatím jsem zaplnila jenom tu horní řadu, tady jsou takový mini, ty nevidíte moc, ale teda nevím, jako to potřebuji na nákupy, třeba já nevím, do Claire's a tam si to dokoupím. No a tady jakoby teď mám další věc, ale tu neuvidíte, protože na ní stojí moje kamera a ano, je to stativ, ale ukážu vám teda od něj jenom takhle obal. Takhle, velký obal. Ježiši, to se nepovedlo. No, jako ten stativ má maximální výšku 140 cm, což je podle mě dobrý. Má hodně dobrých jako nastavitelných poloh a já jsem zatím s ním spokojená. Myslím, že tady ten stativ hodně ovlivní moji tvorbu, protože budu konečně moc jako si to stavět, kam budu chtít ten stativ a nebudu muset vymýšlet na jaký jako různý místo, třeba tamhle někam to postavím, ježiš, kam to mám vůbec postavit tu kameru, budu to tam vůbec vidět, budu tam vůbec, no prostě to bylo strašný, když jsem to měla řešit. Takže teď to bude lepší, když mám tady stativ a ještě mám v plánu si pořídit mikrofon, abyste měli lepší rozlišení zvuku, protože teď mě slyšíte asi fakt hodně blbě. Já se snažím mluvit teda jako fakt hodně nahlas, abyste mě všichni slyšeli, ale no. Prostě plánuji si sama dokoupit ten mikrofon, protože jako peníze na to mám, mikrofony nejsou až tak moc drahý, takže budete mít lepší rozlišení i zvuku, těšte se. No jako další věc jsem dostala tady nějaký takovýhle věcičky na nechty, to jako by si takhle nějaký takový ty zdobítky, chápete, takový to jak se s tím zdobíte, jako pochybuju, že to zvládnu, jako to dělají tady ty lidi na tomhle. Ale no, možná to využiju, já si myslím, jako, že to asi zkusím. Zatím jsem to neskusila, protože si myslím, že to nezvládnu a že budu naprostá nula a spíš to dopadne, že to bude úplně někde jinde, než to má být a bude to vypadat úplně děsně, no prostě taky nejsem moc dobrý, jakože nejsem moc dobrá na výtvarku, sice jako jo, obrázek namaluju, ale jakože ne, jako není to žádný ultramentní, prostě úplně jakože, jo, to je fakt boží, to si nikdo neřekne, ale řeknu většinou jakože, jo, dobrý, ale jako, no, prostě chápete. No a jako další věc tady mám takovýhle tetování, který je v podstatě prostě, že máte náhrdelníky a tak. No tak tohle v podstatě místo náhrdelníků, náramků, tak to je vlastně tetování, je to takové, nevím, jako, no je to takové zlatý, můžete si to dát na záda, na krk, na ruce, prostě kamkoliv si to můžete dát, to tetování. Já už jsem si jedno teda jako dala, dala jsem si to na ruku, jsem si to dala a vydrželo to, dokud jsem se nešla teda koupat do bazénu, to jako potom se většinou smije, ale je to teda dobrý, mně se to fakt hodně líbí, je to fakt, jakože vypadá to fakt jako reální náramek, akorát, že prostě nemáte to na ruce, je to prostě, mně se to líbí, jako, můžete si to taky pořídit, myslím si, že pokud nechcete na sobě nosit tu šperku a chcete prostě vypadat hezky, tak tady to vám dobře poslouží. No a jako poslední věc, kterou vám tady dneska ukážu je, a to jsem si nechala naposled, protože, teda nakonec ne naposled, no, že já neumím ani mluvit, no prostě, to jsem si nechala nakonec, protože jsem tím byla naprosto překvapená, je tohle, ano, jo. Ano, jak si všichni dobře myslíte, je to ptačí budka, já vím, je to divný, ale dostala jsem ptačí budku, protože já jsem se jako sama snažila vyrobit ptačí budku, dopadlo to špatně, byla z papíru a z toaleťáku, no to je jedno, prostě, chápete, prostě kreativita mladých lidí. No prostě jsem si sama snažila vyrobit, dopadlo to špatně. Když nasněžilo, tak trošku jakože bylo mokrý a rozpadlo se, protože to bylo z papíru, z časopisu. Ale tak jako nějaký ptáci tam dokonce na to i lítali, jo, protože mě těch ptáčků bylo prostě líto. Já jsem viděla, že oni nám prostě lítají na balkon a
nezůstávají tam prostě, vím, že tady je hodně ptáčků a jo, bude to na balkoně, což bude hodně divný. My totiž jako bydlíme v paneláku a jo, v paneláku a budeme to mít na balkoně, ale jsme ve 4. patře, takže ty ptáci tam v pohodě doletějí a myslím, že takováhle luxusní budka, jakože kdo by to nechtěl, počkejte, dobrý den, vítám vás u nové televize Ptačí budka. Vítáme vás u našeho pořadu, toto je první série našeho pořadu Ptačí budka, která se zahrnuje na ptáky. Jak tady můžete si povšimnout, naše televize je taky Ptačí budka, protože jsme neměli na lepší kameru. No, to je jedno, takhle by to nějak vypadalo, kdyby byla televize Ptačí budka. Across the distance and spaces between.